Kdo z nás už někdy držel v rukou sendvič, snadno si dokáže představit, v jaké situaci se nachází salám smáčklý mezi dvěma krajíci chleba. Sendvičová generace je také zatížena dvojím způsobem. Na jedné straně výchovou ještě nedospělých dětí, na straně druhé péčí o starší či nemocné členy rodiny. V naší společnosti se na obou činnostech výrazněji podílejí ženy. Často je od nich dokonce automaticky očekáváme. V důsledku toho je těžké získat a udržet si práci nejen pro maminky malých dětí, ale i pro ženy v kategorii 50+. Máme bohužel tu nešťastnou vlastnost, že vnímáme tyto věci jako handicap, jako něco, co brání ženám v plném pracovním nasazení. Přitom progresivní firmy dneska vědí, že ženy díky velkému nasazení v osobním životě bývají výbornými manažerkami. Tím, jak koordinují různé úkoly, různé procesy, tak se stávají odolné vůči stresu. A jestliže firma těmto ženám vytvoří příznivé podmínky, pak tyto ženy bývají více motivované a více loajální než jiné skupiny. Co může udělat zaměstnavatel na podporu sendvičové generace? Zajistit benefit, který odlehčí pečujícím osobám, určitý počet hodin asistentky na výpomoc, příspěvek na hlídání dětí, umožnit flexibilní formy práce, pružnou pracovní dobu, posunutí začátku pracovní doby, home office, aktivně se zajímat a nabízet podporu, nečekat, až zaměstnance dovede nouze na pokraj vyčerpání a bude nucen odejít. Zavádět systémová řešení. Péče o blízké se netýká jen hrstky vybraných zaměstnaných, ale nás všech během životního cyklu. Moudrý zaměstnavatel je připraven a šetří tím čas i peníze.